V sobotu 20. října 2018 se hřiště před kabinami ve sportovním areálu u základní školy v Hošťálkovicích zaplnilo řadou diváků, kteří se přišli podívat na kvalifikační turnaj ve středověkém plnokontaktním boji. Přijelo celkem 8 týmů. Dva z Prahy s názvem Trolové a Holota, dva týmy A a B MFC Vysočina a týmy A a B Slezska. Na turnaj dorazily i dva ženské týmy Prague Dixons a Hunting Fox, které po první polovině turnaje vystoupily v exhibičním klání. Tento bojový sport je v České republice zatím neoficiální, byť celosvětově rozšířený. Jeho kořeny sahají na Ukrajinu a do Ruska. Více nám o tomto poměrně tvrdém sportu řekl pan Marek Axman, jeden z hlavních organizátorů pořádajícího týmu, kterým bylo tentokrát Slezsko. Jedná se vlastně o bojový sport, docela moderní. Ve zkratce je známý ve světě pod HMB, což je Historical Medieval Battle, kde se utkávají společně kluby vlastně v kolbišti a zápasí o to, kdo je v tom kolbišti nejlepší. To je tak asi všechno. Jsou tam samozřejmě nějaké pravidla, může se sekat, může se zhazovat, zápasí se tam hodně a primárně se bojuje 5-5. Boje probíhají v různých disciplínách. Od utkání jednotlivců, takzvaných duelů, přes boje skupinové, až po masové střety dvou početních skupin. Vše pod dozorem rozhodčího. A v jakých disciplínách se bojovalo na kvalifikačním turnaji, který se v sobotu odehrával u nás? Tak u nás právě probíhá kvalifikační turnaj v klubech 5-5. To znamená, jsou to družstva po 5 fighterech v kolbišti a tady z těchto eliminačních kol se potom vyberou 3 nejlepší kluby, které postupují na amatérské mistrovství světa. A protože se nejedná o předem nacvičené souboje a jde o plnokontaktní boj, při kterém se nevylučuje ani případné zranění, byli turnaji přítomni i zdravotníci. Z této skutečnosti plyne, že k boji je nutná zbroj kryjící celé tělo. Popsal nám ji opět pan Axman. To, co je na sobě, je v podstatě zbroj z konce 15. století, která se skládá vlastně z kovového kyrysu, přední, zadní. Na hlavě mám takovou malovanou přilbu, bradu mi kryje takzvaný podbradník, dále mám na sobě rukavice, lokty, ramena, kolena, nohy. To všechno vlastně vyrábí přímo plátnéř, který se tím živí. Oni tyto řemesla znovu objevují, a takže ta zbroj, tak jak ji vidíte, je v podstatě replika zbroje, která je v anglickém muzeu. Jak bylo řečeno již na začátku, turnaje se zúčastnily i dva ženské týmy, Hunting Fox a Prague Dixons. Ty se představily v exhibičním souboji 3-3. A co na to diváci? Takže co říkáte tady tomuto sportu, jak se vám to líbí? Je to výborné, je to krásné, ženské jak taky sport pěstují, to je vynikající. Nepřipadá vám tento sport až příliš tvrdý? No příliš jo, na ty ženské to bych vůbec, manželku kdybych měl, tak bych vůbec nepustil k takému sportu. Bojovalo se dvoukolově. Turnajové klání probíhalo od 13. až do 15. hodiny. Sobotní odpoledne neprovázelo příliš slunečné počasí, a tak divákům jistě přišel vhod stánek s teplým jídlem a nápoji. Do hošťálkovického sportovního areálu dorazila i kovárna z Rožnova pod Radhoštěm. Návštěvníci mohli kováře pozorovat při práci u kovadliny a kované výrobky si i zakoupit. Byl připraven i stánek pro děti s malováním na tvář. Chladné a nepříznivé počasí však příliš dětí do areálu nepřilákalo.
Zatímco souboje pokračovaly, položili jsme Marku Axmanovi na závěr ještě dvě otázky. Od jakého věku je možné se turnaje tohoto druhu účastnit? Tento turnaj je pro dospělé, takže v podstatě od 18 nahoru, ale samozřejmě i pro dorostence juniory je určitá varianta tohoto sportu, jmenuje se soft buhurt a to, co v podstatě vidíte za mnou, to znamená, mají takovéto měkčené pomůcky a v tom oni můžou zápasit. Když je to boj ve zbroji, tak musí mít 18 let. Ještě poslední otázka, kolik účastníků se dneska na tom turnaji prezentovalo? Dnes tady máme vlastně tři kluby, ty tři kluby dohromady dávají pět týmů. Bohužel žádný zahraniční tým nedorazil, protože příští víkend nás čeká velký turnaj v Rusku, tak je tady primárně jenom české osazení. Děkujeme za rozhovor. Snad nejdramatičtější souboj se odehrál v závěru turnaje, kdy se proti sobě postavili týmy Slezska a Prahy. Na 300 přítomných diváků si jistě přišlo na své. Ještě dodáváme, že zbroj kryjící tělo má váhu od 20 do 40 kg.